Takže, ne, nechci ukončit. Takže zdravím vás, jsem TechCZ. Zrovna teď jdu hrát za Medic. Quick Fix. Přemýšlím, jestli si mám koupit balíček Medic. Stojí necelý 3 eura. Do prdele. Jenom začnu léčit, mě nejvíc sere, že když někoho léčíte, tak on vás prostě vůbec nechrání. To je na něm. No dej mu, pojď, umlaď ho. Hezky. Mission ends in 60 seconds. We have tak jdeme, ježišmarja. Mission ends in 30 seconds. To chce Medica, ty víš. Sniper, bacha. Incoming! Tebe taky trošičku nahýluje. No, tohle to prosím mám, tohle taky a... On má skoro úplně stejný mix jako já. A hele, zadu se. 5, 4, 3, 2, 1. You failed. Do prdele. Jawohl! Jawohl! Zaplácel se mnou někdo, že jsme prohráli? Asi ne. No, takže Medica se loučím a čau tě.